Aha, mistr, teďka dorazila, čau. Protože já jsem vůbec nevěděl, jaký má jíš. A je to strašně nějaký s těma háčkama. Jo, tohle, no přesně, jsem. Ne, jasně. No, tak takhle jo, to je dobrý. Jo. Mhm, tady to je krásný, kdo to se mi líbí. A co tohle to má být? Jako? Já byli smrtky. A tohle, to jsou ty maškary nějaký, nebo loutky v lese. To je docela depresivní. A to, že to je docela depresivní. A to jsi viděl někde, ty, že jste tam věšili loutky? Tam je takový podivný místo. No. Máme místo u panožouta. A tam lidi věší prostě stají loutky a panenky takhle na stromě do lesa. Ne, kde to tam je? U Pejsku normálně. Tam je fakt jako úplně podivný místo. Máme než v lese. A jsme byli v zimě a najednou tam visely prostě rozprávní loutky a panenky pověšený na stromě. Já jsem to udělal, že vlastně nejvíš, jak mě už jako utáhný hlavě. To je, no, to je hnusný, no. Tak to bylo jako docela hnusný. Ty jsi udělal takový hezký. Kolik takový lejštější jsem měl. Jo. No, mohly být jako... No a tady to s tou smrtkou, to je... To tam moc vejí, že se tam házela smrtka normálně. Jo. Někdy házeli kozla. A někdy házeli smrtku, tak kozla si přilezli. Takhle jste tam fakt byli? Lezli jsme tam také po střechách. Ty brďo, tak to jo. To je strašně, a to je nádherný. Já miluju tyhle ty tvoje zasněžený obrazy. Jo. To jsi vyblb, no. Ale hezky ses vyblb. A tohle je kde? Aha. Tady to je oblíbenec, ty jo. Kohoutek, ten musí být. Tak, přesně. To je dobré. Já vždycky v tom videu vypadám na sváře, že? Víš, že kukra věcí není ani v té knize. Protože jsou tak nový, že... Bude to pěkný. Ono vždycky je to takový prostě, jak je to opřený, ale pak jakmile už se to pověsí, vylítne to nahoru, jak je to nádherný. Už teď to vypadá hezky. Hmm. Jo. Právě příběh zrzeného manžela, který zapálil barák. Byl ve vedlejší vesnici, byl takový tak, to jest, on tam nebyl moc chytej. A manželka mu zahejbala s nějakým tohlářem, nebo co to bylo. Udělal za ním do baráku, no a on tam jako jednoho kástu dne vlez na střechu a pokusil se ten barák zapálit. A naštěstí bylo to tak jenom trochu baflo, ale to nehořilo tak tolik jako na tom obraze. Nicméně, jako šel si pak se mnou, no, odseděl se asi 3 roky, já to vedu, no. Budu stát 3 roky a odseděl se 2, já nevím. A největší sranda bylo, že ta ženská se s ním nerozvedla nakonec, jako. Takže počkej, oni spolu zůstali, jo? Oni spolu zůstali, a se vykašlala na trhlář. Ne, tohle se vykašlala na ní, že jo, protože... Mě to připomíná ty samotáře, víš, jak Trojan je zapálil, ty. Jsi nás zapálil, nezapálil, ale zapálil. Tak je to něco podobného, no, tak jako... Jo, podobný. A je to, ještě dáme tu. To tam taky budeš muset přitlouct, viď? A tady to je prosím tě nějaký konkrétní barák? Hele, tohle to je na malý skále. Takhle jsme těžký. A to tam viselo, tahle loutka? Ne. My jsme se takhle jako dětí pověsili takhle loutku do oka. Ale to schodiště tady ujebal dostat a já jsem tam vlastně nechal, tak je to nelogický, že to schodiště končí na hlavu, tak to může být třeba psací stůl nebo něco takového. A takovouhle loutku jsme se pověsili do oka a stále loutka, víš. A tady to je furt ten samý barák? Tady ne, tady máš na chvilku. A co je tady to za lezoucího? Štíhr. Štíhr.
Světlice, to je zase tam u vás? Tam kluci našli starou světlice, jak jsem jich slavnostně odpadl. Že světlice udělala bžžž, spadla do vody, jako letěla asi 15 metrů, ale připadla jsem se jako těsný. A ty největší porci, co to prostě zvládly. Jak že jste ho spálili jak nějaký ten pancerfaust, jako pro vás. Ne, jsme... dělalo, to bylo tady prostě pořádně naletělo. Jo. A ten pocit, jako prostě jsme pálili. No a tohle sto, tohle je kde? Ne, to je takový, tam byl jedno, tam byl nějaký lapelný průvod na začátku leta. Hmm. Ještě s nějakýma maskami, my jsem pak užívali, že se v těch maskách úplně viděl. A to bylo kde tady to? To je Mácháč zase, ne? Mácháč. I ten Mácháč máš ale hodně tady. Já mám rád, to je velice rád. Já mám rád vodu. A tady to si říkal, to je mrtvá Němka. Jsme vykopali na hřbitově. Cože, vy jste vykopali na hřbitově? Já když jsem byl na vejšce nějakým prváku, druháku, tak jsme kopali starý německý hřbitov, ale tam se měl stavět na tom místě nějaký obchodák. A tam zasahoval malinký kousek hřbitova, v podstatě takový cíp, tam bylo, já nevím, kus starý zdi a byly tam, už jako ten hřbitov byl zničený v tu chvíli. Prostě asi 5 hrobů a v jednom z těch hrobů byla prostě takováhle, jako nějaká mladá holka, která umřela. A oni jim dávali do vlasů jako voskový květy. A ty květy se ty akvě dobře zachovaly, ale to ty, ta hlava byla jako osypaná, ještě myslíš tady. Takže to byl takový zvláštní kontrast těch, jako těch elegantních zdobných květů do toho ty úplně rozsypaný hlavy. Ty ale co jste udělali, když jste to otevřeli a viděli jste to? Ale ono se to nafutilo, zdokumentovalo. No. A oni pak byli jako přesunutý do jiného hrobu, no, ty lidi. To jo, ale jako když to viděl, ne, na vlastní oči. Tak to nezbylo nic, že jo, to se zdokumentovalo a jako se spadlo, že v momentě, jak se to šáhlo, jo. Tak ten vosk... A se snelek, jo? Tak já jsem se takhle utal. Ty, brděl. To je strašidelný. A nezdálo se ti potom to? Ani moc ne. To je dobrý námět na to. No to jo, no. A kdy se to stalo? Kdy se to... To jsou 90. Co 90? No tak to už si byl velký. To je tady, to je taky nějaký konkrétní místo. To je jako z toho? Jako by z Větruše. No. Ale zase tam lezou komíny, paneláky, jako je to tam vlastně hrůzný. Ale tak já jsem to tak jako jo, tam jsou hlavně, tam je ta průmyslová část a tam jsou i ty hnusný továrny. A tam je ten příšerný kamen, protože prostě je jediný město na světě, kdy máme sem centru kamen. Morbidní hlavička na pícho. Ty jsme z Čatý kohout. Tak je vlastně leitmotiv výstavy, zase je to zaznamenaný takový jako příběh z mýho dětství. My jsme měli sousedku, která zabila slepice tím způsobem, že jim sekala hlavy. No my jako kluci jsme tak jako zbíjali ty hlavičky a napichovali jsme je různě na kůl. Ale jsme si okolo toho, ten kůl teda pravda nebyl tak vysoký jako na obraze, ale vím, že jsme ty kůle ještě tak jako pruhatě pomalovávali, aby to bylo jako ještě efektnější. A měli jsme s tím jako strašnou srandu, no. Jako něco menší srandu z toho potom měli naše rodiče, když ta sousedka se na nás stěžovala, ale tak to už je trošku jiná. A to seš ty? Ten můj táta. Táta? Aha. Hezky zážitky. Tohle to? To byl takový nějaký karnevalový průvod, taky na břehu jezera. Já jsem to jezero hodně jako prodloužil a vím, že tam chodili takový postavičky na chůdách. Tak je to taková dětská vzpomínka. No a ještě teda pojďme říct tady. Tohle to vlastně, tohle téma je tady několik obrazů, jednak tady Myši a Ace. Vlastně jsou to zaznamenány vzpomínky jednými spolužečky z akademie, která jako opravdu nehorázně chlastala. A v těch střízlivějších chvilkách nám vyprávěla, co se jí dělo v Delíru, jak po ní lezly všelijaký myše, aci a blbce a obrovský mouchy a nevím co všechno ještě. A tak samozřejmě to vyprávění bylo hodně sugestivní. Ten její osud byl trošku neveselý a o něco méně sugestivní, takže jako námět na obraz mi to přišlo výborný, tak
Doufám, že jsem to úplně neskazil. A žije ona? Ne. Že se upila? No, se uchlastala. A jestli jako je to ona, jestli podobná? No, to, moc, to je fantazie, není to? Moc ani ne, jako mě ta její podoba v podstatě byla celkem jedno, tam jako no. Šla o to, aby vás jako jedno oko bylo zavřený a to bylo hodně vytěšit. To je, no. A tohle je jako, tady jsem použil, mě docela baví tam používat takový jako lehce exotický zvířata, tak to jsou nějaký plšes a fejky, protože jsou zábavnější než český myši, najemně. Abych pravdu řekl, už si vůbec nepamatuju, jak se to jmenuje, protože jsem si prohlížel nějakou knížku a podle toho jsem to jako, tak jako volně fantazijně pojal. Vypadá děsivě, no. A tady prosím tě, tohle je kde? Tohle to se jmenuje Vystelánka. A je to taková vzpomínka, my jsme byli před asi 10 nebo 12 lety na sympozi na té vyčtení. A tam byl takový úžasný kasematek, kdy byl na svíci takovým úplně jako zlatým světlem. A dělal to hrozně hezký efekty, tak je to taková jako lehce fantazijní variace na téma kasematy na Kernsteinu. To je hezký monster. To je příběh řezníka Fante, který se vsadil, že sní živý kuře. Tu sásku teda vyhrál. To kuře to nepřežilo a teda Fanta málem taky ne, protože on začal dusit. A prostě pak to kuře, ty zbytky toho kuře, ty z něj museli nějak tahat a pobyl se docela dlouho ve špitále, protože měl hrozně poškábaný kark zevnitř, jo. To jsou ty opilecký sásky, že jo? No, tak trošku. To je síla. Takhle to nevypadá, jako vypadá to dost strašidelně, ale teď, co si k tomu ještě řekl, tak mě je z toho úplně špatně, z toho příběhu teda myslím. Obraz no, je krásný. Ale ne, ono, jako takovýhle historiek jako stačí, aby si člověk zašel do hospody a uslyšel jich tam spoustu, jo. Tak oni taky si v té hospodě jako ještě vymýšlej. Jo, já samozřejmě jsem někdy, říkám, že to je vlastně, jako tomu říkám, povídačky, že jsou věci, které jako mají nějaký reálný základ, ale jak to bylo doopravdy, tak to nikdo neví. No. Ale ono, co chce, si trošku i přikrášlit, viď? Potom, i když to děláš, tak jako tady to třeba zrovna ten zrzený manžel, ty jsi říkal, že takhle pěkně to nehořelo. Ne, určitě ne. on to byl, jako vím, že mi to pak, mě to vyprávil kamarád policajt, a on to vlastně bylo jako žhářství ve stádiu pokusu, protože on tam natáhl nějaký provaz nebo co a chtěl to zapálit a on to fakt jako naštěstí nechytlo, jo. No ale super je, že ona s ním pak zůstala teda. No, tak jako, tak to je česká vesnice, no. Stokholmský syndrom. Přesně, stokholmský syndrom, jo. A tohle to, tady to je blesk zase uhodil do vás. To je takový jako dovolený případ, protože tam prakticky všechny kostely, co v té oblasti byly, tak za bolševika zničili, jo. Prakticky, a tenhle ten jedinej, jako všechny ty hrůzy přežil, a pak do něj pásknul blesk a vyhořela věž, no. A pak ji obnovili. Boží znamení, tě. No hele, jako jsme u božího znamení, teda boží znamení par excellence, tam bylo přímo v naší vesnici, protože nad naším domem byla stará kaplička. Tam žili nejbohatší sedláci z celé vesnice. A oni měli postiženýho syna. A nejdřív tam postavili křížek na tom svém pozemku. Ty tam stojí do dneška. A pak tam postavili pseudobarokní kaple, někde v roce 1860. No a ta kaple jako přežila 50. 60. léta a na konci 70. je koupila nějaká místní strašná komunistka a se svým manželem tu kapličku přestavili na chatu, takže zbourali tu barokní báničku a postavili místo toho komín. Ze zákristie udělali vchod, za presbytářem udělali schodiště nahoru, spali nahoře. No a toho chlapa hned první štědej den, co tam byl, ho tam klepla pepka, on tam umřel. A teďka nahoru byl strašně malý vles a nahoře byl ještě malinký okýnka. No. Takže oni ho nebyli schopni tu mrtvolu dostat ven. Takže teď si ho nebyli schopni protlačit tím oknem, on nějak ještě stuhnul a ten průles byl nějaký hrozně úzký. No. Takže oni museli motorovou pelou rozřezat strop. Vyřezat tam větší díl do stropu, aby ho dostali ven. A pak to teda, pak ta ženská to prodala. A ten pár, co to koupil po nich, tak toho chlapa to tam klepla pepka na Silvestra, jako. Nekec. Asi tři oky na to, nebo čtyři, no. To je síla.
Tak to je hezký, jo. Takovýhle příběhy ty zaznamenáváš. No, ona teďka dokonce o tom vyjde i knížka. Tady asi možná znáš Joanu Kastor. No, a ona je spisovatelka docela dobrá, tak právě jsem jí tohleto vypávěl. Tak teďka k tomu budeme dělat takovou knížku, bude to mít rozsah, já nevím, 100 stránek a bude tam řekněme 50 povídek a 50 obrazů k tomu. To je dobře, ale že ty tam máš hodně zajímavý ty příběhy. No jasně, no, jako ono, jako já to jako samozřejmě cíleně sbírám, ale fakt je, že to je věc, která prostě časem zmizí, že jo? Protože třeba generace jako, já nevím, dnešních dvacátníků už má člověk pocit, že vypráví něco z 18. století, no. Ale to je to dobrá kronika vlastně takhle. No tak právě, protože se ta výstava jmenuje Černá kronika. No, to jsem chtěla slyšet.